21, Honza Karlec, 32, Miloš Kopečný a s číslem 77, Jakub Junis. Ke střídání jsou připraveni tito hráči, číslo 20, Sebastian Latoň, číslo 14, David Macháček, číslo 25, Adam Čudla, číslo 37, Teodor Janiuš, číslo 12, Adam Gorčica, číslo 22, Daniel Doleček a číslo 1, Lumír Čís. Trenérem domácího týmu je pan Roman West. A kdo bude dnešní utkání rozhodčovat? Takže rozhodčí jsou hlavní rozhodčí Karel Rouček, asistentní poté Jan Burich a Jaroslav Poživil, delegát fotbalové asociace pan Ivo Chytil a technický delegát Václav Andrejs. I'm not.